Felix Neureuther, vele zkušený německý reprezentant, který, jak už jsem říkal, má zlato z mistrovství světa 2005. Proti němu Matěj Fallat. Tak jedině fatální chyba od Felixe Neureuthera by mohla zkomplikovat vítězství Němců, protože Matěj Fallat je jednoznačně outsiderem této jízdy. Ale pozor, začal dobře v modré dráze, zatím se drží. Naprosto vyrovnaný souboj s německým rutinérem. Podívejme, ta hbitost, ale Felixe Neureuthera skutečně, ale Matěj Fallat bojuje jako lev. Zajímavá rovnička! Pozor! Vítězí a Neureuther, to je překvapení. Slovensko postupuje. Felix Neureuther teď kouká, neví, co se děje. Stejně jako před dvěma lety. Yeah, you can be the greatest, you can be the best. You can be the King Kong banging on your chest. You can beat the world, you can beat the war. You can talk the guy, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock. You can move a mountain, you can break rocks. You can be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you can find yourself. You can run the mile, you can walk straight through hell with a smile. You could be the hero, you could get the gold. Breaking all the records they thought never could be broke. Yeah, do it for your people, do it for your pride. Never gonna know if you never even try. Do it for your country, do it for your name. Cause there's gonna be a day when you're dead. A potom zrazu šuba a do cíla išiel prvý, takže on bol taká tichá voda Brehimie, by som povedala. Užívam si to fakt, každý moment, každú jazu, ktorú som šiel dneska, tak sme snažili naplniť